Muzeum hlavního města Prahy zahájilo letošní podzimní sezónu unikátní výstavou Primátorský řetěz a dary primátorům pražským. Řetěz z ryzího zlata byl naposledy vystaven v roce 1918 a jeho nová podoba vznikla v roce 1897 podle návrhu Antonína Balšánka, který je mimochodem také autorem návrhu podoby hlavní budovy muzea na Florenci. Vzácnou insignii zapůjčil na výstavu primátor hlavního města Prahy Tomáš Hudeček, protože, jak říká, je přesvědčen, že i současná generace si zaslouží vidět tuto památku na vlastní oči, stejně tak jako třeba korunovační klenoty. Řetěz primátora hlavního města Prahy se skládá ze dvou částí, z medaile a samotného řetězu. Podoba medaile se v průběhu staletí měnila a dnes vidíme na lícové straně městský znak Prahy, zatímco z hrubové strany byl po vzniku samostatné republiky odstraněn portrét císaře Františka Josefa I. Velmi zajímavou zlatnickou práci představuje také řetěz, který váží více než 909 gramů. Tvoří jej 22 osmihranných dílů, dále 25 elipsovitých prvků s českými granáty, dva obdélníkové díly a jeden díl ve tvaru čtverce se závěsným kroužkem a s vyraženou podobou zemského patrona svatého Václava. Zdobí jej nápis Svatý Václave, vévodo české země, pros za nás Boha. Používání zlatého primátorského řetězu se vyvinulo ze středověkého obyčeje, podle něhož státní a městští hodnostáři, kteří měli právo na vlastní úřední pečeť, nosili typář pečeti, pečetidlo, na řetěze na krku, jako odznak své úřední hodnosti. Tradice primátorského řetězu je známá nejenom u nás, ale také v mnoha dalších evropských zemích. Další část výstavy je rovněž pastvou pro oko. Ve vitrínách uvidíte vzácné dary, které pražští primátoři dostávali převážně ve druhé polovině 20. století od zahraničních návštěv z celého světa. Jsou to ukázky nádherné filigránské práce umělců z Číny, Mongolska, Ruska, Spojených států amerických. Nechybí ani model indického Taj Mahalu z alabastru. Křehký japonský porcelán, obraz cizokrajných ptáků vykládaný perletí, zlacené vázy, stříbrné talíře. Ale najdete zde i jednu zajímavou kuriozitu, která ve své době znamenala vrchol vědeckého pokroku. První silonové ponožky, vyrobené v někdejší NDR, jako dar pro primátora města Prahy. Všechny vybrané dary jsou ze sbírek muzea a z archivu hlavního města Prahy. Během slavnostního otevření výstavy jsme hovořili s ředitelkou Muzea hlavního města Prahy, doktorkou Zuzanou Strnadovou, která nás seznámila i s dalšími muzejními akcemi. V podzimních měsících chystáme několik akcí, které nepochybně budou zajímavé i pro naše seniory. Jednak budeme mít volný vstup do hlavní budovy muzea při příležitosti Dne seniorů. Dále samozřejmě bude hlavní budova plus zámecký areál Stěnice a Podskalská celnice na Výtoni zpřístupněny zdarma v rámci Dne evropského kulturního dědictví. Dále chystáme výstavy. V hlavní budově muzea to bude výstava o opevnění města Soulu, která bude probíhat od 25. října. A ve Stěnicích zase chystáme zajímavé akce venkovní. Teď příští sobotu tam budou dožínky, dále tam bude jablkobraní. Všechny naše akce se mohou lidé dozvědět o nich na našich webových stránkách www.muzeumprahy.cz. Jinak samozřejmě seniori mají u nás zvýhodněné vstupné. A dále již několik let probíhá Akademie volného času, několik cyklů, jich se také zúčastňují převážně seniori, ale nejenom oni. V Akademii volného času jsou každoročně otvírány 2 až 3 cykly, které jsou na témata historická, umělecko-historická, například to je divadelní život nebo významné architektonické památky. Jsou to nejenom přednášky, ale s tímto cyklem jsou spojeny také vycházky.
a skutečně zájem o tyto cykly převažuje někdy naše možnosti. To je pravidelně, je to na našich webových stránkách, probíhá to pravidelně každý čtvrtek odpoledne. A pokud se jedná o seniory, kteří rádi chodí se svými vnoučaty na různé akce, tak si myslím, že určitě vítají projekt, který spustíme na konci listopadu, který se jmenuje Kdo se bojí, nesmí do Prahy a vlastně propojuje nově získané objekty, které jsme získali v minulém roce, to je kamenné věže historické pražské, hlavní budovu muzea a Podskalskou celnici na Výtoni. Tématem jsou pověsti daného místa, strašidla a je to výstava dělaná hodně interaktivní formou, takže si myslím, že se děti určitě zapojí. V současné době také tady v hlavní budově muzea máme instalovanou výstavu Peníze nebo život, což je výstava o finanční gramotnosti, určená převážně dětem a děti právě chodí často do provodu rodičů a prarodičů, takže to je také téma, si myslím, velice dobré pro návštěvu muzea. Výstava to bude až do začátku ledna příštího roku.